Není důležité, co mám na stole, ale proč. Nebudu vám ukazovat něco, co jsem právě dostal a musím to vychválit. Všechno jsou to produkty, které teď skutečně používám a používám je dlouhodobě. Právě proto, abych vás nezdržoval, tak pokud už ním vznikla na tomto kanále nějaká recenze, tak na tu recenzi vždycky odkážu, buď tady, anebo to bude v popisu videa. A pro tento rok mi chyběl ten celkový stůl, tak jak to pohromadě skutečně využívám všechno. Takže děkuju za ten tip a pojďme na to. Prvním příkladem takhle hotové recenze je profesionální monitor Eizo. Určitě se podívejte, je to stále novinka, která přes USB-C napájí můj MacBook, umístěný pod stolem a jediné, co můžu za těch pár měsíců dodat, je, že si nedovedu představit přesnější barvy. Zatímco za ostatní značky mluví marketing, za Eizo mluví jeho spokojení uživatelé. Jdeme dál. Kanadská značka Matias v čele s nositelem stejného jména vyrábí poctivé klávesnice. Stojí za záchranou technologií, které byly opuštěny pro levnější řešení. Pokud postrádáte původní klávesnice s vyšším zdvihem, nebo si je ani nepamatujete a chcete si je zkusit, no tak právě Matias spínače ALPS zachránil a neustále je vylepšuje. Sám jsem z nabídky nevybral velikost dvihu psacího stroje, ale na této bezdrátové klávesnici v hliníkovém pouzdře se díky odpruženým klávesám píše mnohem líp, než na té, která u Apple nesvítí. Přestože při psaní a editování sleduji obrazovku, některé příkazy nemám tak zažité a tady se podsvícení hodí. Fotky a video se mi totiž dobře upravují po tmě. Matias nešetřil ani na baterce. Na rozdíl od konkurence vydrží 5x až 12x díl. To znamená rok. Trik je v tom, že baterka pro klávesnici jako takovou a proto Bluetooth je zvlášť od té baterky, která napájí podsvícení. To podsvícení při normálním využívání vydrží třeba 14 dnů. Takže přestane svítit, ale nepřestane fungovat. Za zmínku stojí také, že se dá spárovat se 4 zařízeními a mezi nimi se můžete přepínat přímo na té klávesnici velice jednoduše. Podržíte 1, 2, 3, 4. No to znamená, třeba máte MacBook, iPhone a iPad, jako já, a nebo máte třeba ještě v tom vašem jako studiu, máte třeba ještě normální stolní Mac, ale pořád můžete být u jednoho stolu a používat jednu jedinou klávesnici. To znamená mít na stole čisto. U toho ovládání ještě zůstávám, protože Loupedeck CT neboli Creative Tool představuje něco jako klávesové zkratky vyvedené na váš stůl. Upřímně, jsem ho znovu málem zabalil do krabice, což je zároveň úvod do mojí samostatné recenze, kterou v případě zájmu doporučuji. Nestalo se tak jenom proto, že vyšel další update a ten nabízí zajímavé změny, které se chystám otestovat. Myš, to už jsem také recenzoval. A opět přikládám odkaz, jo, kde musím jenom doplnit, že vlastně bych si moc přál, kdyby existovala ergonomická varianta pro nás, pro leváky. Je nás 10%. A pokud byste věděli o nějakém řešení, určitě mi napište dolů pod video. Tady tahle myš se nádherně drží tak, že vlastně vy nemusíte lámat ruku rovně, což ergonomicky není v pořádku, ale jste krásně na bok a prostě můžete se na tu myš takhle spolehnout a pěkně na prstech až dolů máte tlačítka. Já vím, že existují různé extrémní varianty, ale mně by se hodilo, kdyby to bylo jenom tak jako mírně. Přesně jako to umí tahle myš od Microsoftu. Pak tady mám EOS R, který považuji za prověřený fotoaparát. Měl to se mnou hodně těžké, jo, ale přesto získal si mě. Toho materiálu o něm jsem vytvořil spoustu a pořád je to můj hlavní pracovní nástroj. Na stole ho nemám proto, aby to byla dekorace, ale pokud už máte dítě, tak vám asi nemusím vysvětlovat, že rád dokumentuji každý emission pokrok a u těch miminek se to děje ze dne na den. Takže tu bezrcadlovku mám takhle stále připravenou. Většinu záběrů fotím na 35 mm. No a právě ten základní RF objektiv je pro podobné situace naprosto ideální. Pokud si nevíte rady, kde začít, volte 35 mm. A protože techniku rád ukazuji na konkrétních příkladech, tohle video točím na zapůjčený EOS R5. Canonu se podařilo splnit a překonat všechny body, které jsem si v dalším kole R systému přál.
Ale zpátky na stůl. Na řadu přichází předmět, na který jste se ptali úplně nejvíc. iLoud MTM nejsou repráky, jsou to monitory do menšího studia a já se nebudu omlouvat za to, že chci poznat techniku pro muzikanty. Moje edity jsou na hudbě přímo závislé. Podobně jako potřebuji ve střižně vidět, co mi dělá obraz, potřebuji slyšet, jak zní zvuk. Muzikanti jsou zvyklí a ví, jak zní třeba 8-palcové monitory. No ale tady z těch menších 3,5-palcových woofrů jsou zatím všichni příjemně překvapení. To precizní zpracování těch nízkých frekvencí je v muzice rozhodující. Je to pravá páteř každého tracku. No i svoje videa často doplňují hudbou, kde ostatní stopy buď vypínám, nebo je potlačují právě prospěch bubnů a baskytary. Těžko si pod frekvenčním rozsahem 40 Hz až 24 kHz něco představit, ale je to slyšet. Mám pocit, jako kdybych navštívil studio. Podobnou otevřenost všech signálů si pamatuji právě tam. Jenomže tam mají k dispozici místnost, která je zvukově ošetřena. V domácím studiu, které mnohdy slouží i třeba k jiným účelům, se těm větším monitorům nemusí tak líbit. Bývá to častá chyba právě youtuberů pokojičkářů. Myslí si, že větší repráky vypadají skvěle, ale často jim ten prostor nestačí. Už proto jsem se vždycky řídil jednoduchým heslem, že co se mi nevejde na stůl, nepatří do mého osobního studia. Přibalené stojánky mají nastavitelný úhel, takže si je můžeme namířit přesně do výšky hlavy. K tomu máme k dispozici přepnutí do režimu stůl plus tlačítka, kterými si můžeme frekvence přizpůsobit nejen tomu, co preferujeme, ale hlavně tomu, co nabízí náš prostor. A to ještě není všechno. Co spojuje dobrý obraz a dobrý zvuk, je kalibrace. V balení najdeme mikrofon, ten umístíme přesně na místo našeho poslechu a pak už jen automaticky necháme monitory skalibrovat. Na korekci místnosti pomocí mikrofonu jsou různé názory a ty rád přenechám skutečným zvukovým inženýrům. Můžu jenom potvrdit, že už v plochém profilu zní repráky výborně, ale po kalibraci, tady kde poslouchám, zní pak líp. No, trochu se mi posunul nahoru něco mezi středním a vyšším pásmem a to mi naprosto vyhovuje, protože po vybalení na mě ty repráky basovaly až moc. Pro obyčejné domácí použití je to možná trošku overkill, ale kdybych se měl rozhodovat mezi takzvanou hi-fi aparaturou a vybavením do studia, no to jako editor beru studiovou techniku. Je to jako kdybyste si koupili stroječek na kávové kapsle a kvalitní pákový stroj, do kterého si můžete to kafe napěchovat, jak potřebujete. No prostě během poslechu máte pocit, že jste producent a přikivujete a říkáte jasně, jasně, může to jít ven. Upozornění, studiové monitory není možné připojit k počítači jen tak, ale už základní zvukovka představuje další krok profesionálně znějícím nahrávkám. Rode AI1, říkám to česky, je audio rozhraní napájené přímo z MacBooku nebo z iPadu přes USB-C. Do této krabičky je kromě nástrojů možné díky fantomovému napájení zapojit i kondenzátorový mikrofon. I kdybych měl jenom sluchátka, tohle by byl první interface se sluchátkovým zesilovačem, po kterém bych sáhl. Mimochodem také u sluchátek jsem zvolil značku prověřenou profesionály. Lehká uzavřená sluchátka, která pasivně tedy čistě tlumí všechny ruchy kolem, můžu používat hodiny při střihu. Rozdílem oproti klasické komerci není jenom méně zkreslený zvuk, ale jsou to také náhradní díly. No a to znamená dlouhou životnost. Snad vám tohle video zase trochu pomůže vybrat si ty správné nástroje a vrátit se s nimi zpátky do práce. Abych nezapomněl, díky spolupráci s Disk Multimedia máte možnost, když budete kupovat jak ta sluchátka, zvukovku a nebo třeba ty repráky, dostat slevu 10%. Stačí do nákupního košíku zadat kód LukasFrunk na disk.cz a je to vaše.